tady máme i Petra Dlouhého, startovní číslo 21, o něm jsem hovořil, že byl dlouho zraněný a řadu závodu musel vynechat. Teď se tedy vrací ze Severany Kalem SR4 na závody, v tuto chvíli na tréninkovou jízdu. David Komárek, 3. trofej České republiky absolutně. Já bych poprosil člena formace Automotoklub Pelhřimov Lukáše Svobodu na místo třetí, Darka Čepičku z týmu Čepička na místo druhé a Petr Dlouhý z týmu Petr Dlouhý s Radikálem vítězí absolutně. Kluci, gratulace, úsměv na rtu, to je vynikající. Díky za předvedené výkony a myslím si, že pohledem do vašich rozářených tváří se kopce nemusí bát o svoji budoucnost, že jo, paní Urbanová? Nemusí. Je to nadějný, tak to jsme rádi. Gratulace, fotečka, díky, pane řediteli. Potlesk, děkuji vám za to.